Zdravím vás přátelé u dnešního videa. Jak můžete vidět, dneska budeme hrát Call of Duty Warzone, přidali nám tam kompletně novou mapu, je to Pacific, je to asi po dvou letech změněná mapa, což je insane, dávám tomu 9 z 10, uvidíte. Krásný win, dostal jsem teda dost carry, ale hned první hra na tady té mapě a druhý místo, to bylo parádní. Bohužel je tady jako hlavní mod Vanguard Royal a tam jsou starý zbraně z druhé světové války, které se mi absolutně nelíbí. Nelíbí se mi ani ty retikly a tak podobně na tom. Po hodině hraní jsem se na to začínal trošku zvykat, ale přece jenom ramka, to je moje milovaná zbraň. No, nedá se nic dělat. Vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj stylový merch. Mimochodem do 24. prosince k každý objednávce přikládáme podpisovou kartičku a mám tam i nový prošívaný mikiny, kterých je jenom 1000 kusů a každý kus je očíslovaný a má svoje specifické číslo. Já to nebudu obkecávat, hráli jsme s Adisem a jeho kamarádama, takže pojďme se pustit do videa. Hej, to má krásný barvy. Jo, je to barevnější než Verdansk. Mohli změnit engine, ty vole. Jo, vlastně tady musím skákat já sám. Jsem zvyklý z Apexu, že vyskočí za mě. Jo, to je cool. A mám tu svýho operátora. Počkej, já si kouknu schválně, ty vole. Já podle mě tady nejdou Modern Warfare operátoři. Tak to je to trapný, kámo. No jo, tady ve Vanguard Royale můžu používat jenom Vanguard věci. Jo, to vypadá krásně. To se mi líbí, můžu nastoupit? Ne. Ty vole, hustý, ale. To není Fortnite, ty vole. Ale je to cool, no, je to cool. A máš tady letadla, kámo, můžeš doma lítat v letadlech. Fakt? Tak to je jak Fortnite, jo. Kámo. Ty vole, kámo, co to je nějaká protiletadlová to, zbraň? A jak se to jmenuje? Když to přehodíš, Oven Gun Custom. Ne, to je SMGčko, a je docela se v pohodě, jestli docela silné. Aha. Ty vole, jo, je noklej, ale nedává moc. Je tam za sedačkama. Nelíbí se mi. STG, to jo, znám, ty vole. To znám. To je taková klasická náckovská zbraň. První útočná poška. Snad na světě, ty vole. Fakt? Zvedám. To vypadá jak v Mafii na konci tady, kámo. Mafie jednička. Ale kámo, Peťa to řekl včera taky, to říkal úplně, ty vole, že to vypadá jak v Mafii. Jakoby zajímavý první pocity, asi se mi to líbí víc jak Verdansk, až na to, že nemám ramku svoji, no. Jo, v tomhle tom Battle Royale nemáš, no. To sami, že jo. To za váma. A z Gulagu ti zůstávají zbraně. Ty krásu, takhle jízda. Jdu za tebou. Ty vole, STGčkem, jak se vypnul? Já? Yes. Jsi to viděl? Jo, no, já? Viděl jsem to z dálky, ale byl instantně dead skoro. No, na loady, akorát já vlastně nemám loadout, jakoby. Až spadne první free loadout, tak můžeš kupovat loadout. Aha. Jo, to je nahoře, ty vole, je to pomalé. Ten žlutej dot, ty vole, ten je to je hnusný pěkně. Jo, jo, pozor, oni mají nějaké zbraně na dálku. Mám před tvojí týpka? Aha, ty ježiši. Nevidím, jo, tam nevidím. Tady je nahoře, jo, tady sniper asi. Ne, dává ten sniper. O, k***a, neumě. S dvou a půlkovým scopem. Ty vole. Novej gulag, malej gulag. Hodně hustý. Jsem se ani neprohlíd. Musím klikat s tady tou zbraní. Jo, musíš, je to pistolka. To má zásobník jak kámo SMGčko. Jo. Ta Luger, taky klasická taková náckovská zbraň. Jo. Ty vole. Nice. Zatím dobrý pocity, ale nelíbí se mi ty zbraně teda popravdě. Oni jsou slabší než Cold Warovské zbraně. A oni to bouncou, jo. Tyjo, to mi strašně připomíná Far Cry 3 tajto. Ten nádherný. Jo, džungle. Jo, 100% se mi to líbí více jak Verdansk. Tyjo, co je to tady za káru? Počkej na mě. A jedem, kámo, sbírat banány. Bo když chceš hrát sniperku, tak to. No jo, vemu si tvůj loadout, děkuji. Ty. Padá. Je down. Škoda, já jsem mohl dát. Kámo, jsou u toho loadout, toho šopu. No? Co asi tady? My loadout. To je nádherný scope, co máš. Letadlo? Jsou tam, pozor, má zápalný. Ty vole, jsou tam přesně jak jsem markoval u toho šopu, přede mnou. Máš, jo, máš je tam. Dostal do šlídu. Reklaj. Ty vole! Umbu. What the fuck? Co měl za zbraň, to měl, on měl bar. To je brokovnice. Dostal jsem jedničku, má snipu. Vůbec nevím. U toho věže, na věži. Bole, kámo. Ty mě můžeš rozhodnout. Alkan plus. Nice, díky.
A je trošku jinak se ovládá, kámo, tamhle sopka, jak ve Fortniteu. Kámo! Já jdu za Petrem. Tady je. Jo. Já si netrefuju to tady. Dobrý, dostal hlavu. Nevezmu si high ground? Chci high ground. Tam je týpek jeden. Peťo, ty záda, pojďme si vyčistit ty záda. Tam. A ještě vpravo, nade mnou. Knock. Nice. Čekám. Zvedli se. Jo, jsou tam zadu, no, červený dva. To je zrzlava, jo. Dead. Čumí, vidíš ho. Je crack down. Nice. Ty záda. Má crack, má jedno. Záda, ještě záda. Je dead? Jo, je dead. Dobrý. A ještě záda. Jo, ještě jeden. Strany. Je dead. Nice. Co zbraně, dobré, ne? No, docela dobrý, kámo, líbí se mi to, no. Jsem to zkoumal dva dny, jak jde, ty vole. Kámo, dobrá je, ta je dobrá, ta obrovská, přes kterou nic nevidím, tak ta střílí dobře. Pod náma. Pojď. A ještě jeden. Vole. Dole, myslím. Chillu se. Tady je. Okay. A tady. U mě, ty vole, vektřový, tady h**l. Dead? A ne. Tady dole, na červený. Má masku. Bude se healovat, kámo. Jeden je vlevo a druhý byl na červený. Nechci high ground. Byl v křovíčku, ty vole. Šupu. Nice. A ještě jeden. 1v1. Dopr! Ale jako na první hru, docela dobrý. Co máš rád, ty mi ukáž. Ale my skáčeme často na airfield. Teď jsem na ně zrovna koukal, tak tam jdem, to je znamení, kámo. To je znamení, že vyhrajem. Co se zdravé, jak to udělají do budoucna? Tyhle zbraně se mi nelíbí a nechtěl bych to asi hrát jenom kvůli těm zbraním. A znova všechno expit od začátku a to. Jo, já chci prostě hrát svoji oblíbenou ramku, víš co? Ale dojde to do stádia, kdy Modern Warfare zbraně se tak nerfnou, že s ramkou si neškrtneš, kámo. To bude pěkně trapný, jo. To už nezapnu. Je kreknutý. Precision. Dávej. A počkej, to ne, do tady toho můžem? Ty vole. Ne? Ty kráso, to bylo hustý. Tam. Ale počkej, tady letadla nejsou, Peťo, ne? Nebo jsi mi neviděl, nebo co? No, jsou tady normální helena, ale s těma kilometama, že? Jo. A nejsou tady ty Spitfire. Ne. Tady jsou, před náma baráky. Náma, ty tři. Crack? Vyhodně na balkon, Nice. Jsem bocas. Smite, finny. Tak, let's go. Starý, dobrý trak. Před náma, v tom okně byl. Jo. Ty krása. Tady jsou. Já mám 30 000 dolarů, ty bogo. Ano. To se lekl, okay. To byl Alka. Tady, vole, za květinou. Harbí tady asi není, viď? Mám další. Já ho mám, ale v tom hlavním módu. Není v tom hlavním módu, vůbec není. Harbí. A on se nerfnul trošku. Tak, to byl on. Tady to by si s tou karkou neudělal. Ty vole, fakt to tolik nebere, ta ramka teď. Ta tvoje dávala větší beamy. O, hodně větší. Nahoře? Jo. Běžím tam. Noklí jsou, oba jsou noklí. Dodělej si je. Vidím ho tady. Já sundám. Běží dobro. Jo, tady je tým, jo, bude dobíhat taky nahoru, takže když si vezmeme high ground, tak oni půjdou k nám, takže... Říkáš, říkáš. Doufám, že u nás, ty vole, už! Kámo! Já jsem je neviděl, já jsem je vůbec neviděl. My jsme byli za horizontem a najednou jsme se objevili v sebe všichni. Dvoj tam. Ale Petr jede. Nice. Jeden. Bestě, kluci. Dobrá práce. Jak reknutý. Ty vole, Petře, co to bylo? Hej, ty hráš na páčkách, nebo jsi počítač? Chvále jsem si. Ty vole, kámo, ty dáváš bomby, jak si... Hraj na počítači, na ovladači, ty vole. Hraj na ovladači? Jo, hraje. Ty vole, já jsem si říkal. Hej, ty vole, jsi dobrý, jako. Dobře ti to, ale zaměřuje tam. Já ti teď smek tím a dáváš fakt bomby. Tady. Down, jeden.
vole. A na kolo volám, že mám jedno. Můžu jít zezadu nebo ne? Jo, to asi jo. A... Ty jsi měl ale jedno. Ty vole, měl jsem jedno. Ty vole, to je blbost, Petře, kámo. Ty páčky. Jsem asist? No, a to je jak ve Fortniteu, taky kravina, kámo. Počkej, ve Fortniteu můžeš hrát crossplay s páčkama, taky? Jo, myslím, že jo, můžeš, no, a můžeš, no. Taky hraješ proti aim asistáku? Jo, taky, kámo. A nemáš nervy občas, ty vole? Jako teď, v tajtý sezóně, to budou nervy, protože tam jsou strašně spamovací zbraně. No, dva, zprava, běží. Či on je možná tady zatím, kámo? Přede mnou 40 metrů. Někde jakože tady u toho stromu. Je tam. Leží, před tebou ležel. Jo, viděl jsem. Nice. Vole, už jsem se, kámo. Ještě podíme tam. Zlava. Je, přede mnou. Nice, last squada, je to poslední hráč. Počkejte spolu, nebo... Ty vole, dobrá hra. Dobře jste mě potahali. Alkan to předpověděl. Trošku, dost jste mě potahali. Ty, co to je za zbraně? To je taky insane, co máš teď. Jako, Petr, ty vole, to je docela zabiják, jako. Jinak ta nová ARka na dálku, Peťo, to je prostě laser, to snad jinak ne. To je, co jsi teď tam předved, to je prostě halus. Tak proto s ním hraju, že jo, aby mě potáhal, to je jasné. Jako každý Warzone hráč musí mít svýho kamaráda, který hraje na páčkách a potáhá ho. True.